Dneska budu dost unavenej. Jo, spím. Začíná ráno, 7 hodin a tam jsou párky v hubě. Co se děje? Proč se mi utrhla ruka, která vypla budík? Měl bych skipnout školu. Yes, budu spát. Nikam nejdu prostě dneska. Oh, ne, promiň, mami. Já nikam nejdu. Tam dělá fotbalista nějaký a vedle toho skibidák. Tohle nekomentuju. Mámo, nech mě doma. Bro? Moje máma mi říká bro? No nechce nás nechat doma, musíme jít do školy. O můj bože, nemám vůbec energii. A chci sakra spát. Potřebuji něco na pití. Fakt jako nejlepší obraz. Kde je nějaký pití? Tady je pití, kafe, piju. Jak to kopnul do sebe? Dobrý, napili jsme se pomaličku